Vyjádřená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je úprav soupravy od zpožděného vlaku. Train delay announcement. The train LE number 1224 of Leo Express Company from Bohemian scheduled departure at 2:05 p.m. going on to Praha Hlavní nádraží is about 100 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1224 společnosti Leo Express ze směru Bohumín, pravidelný příjezd ve 14 hodin 4 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha Hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 160 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Train delay announcement. The train LE number 1224 of Leo Express Company from Bohemian scheduled departure at 2:05 p.m. going on to Praha Hlavní nádraží is about